Dobrý den, vítám vás ve Veselí nad Moravou. Zde si vám dovoluji nabídnout byt na ulici Komenského v bytovém domě Slavia, který byl dokončen v roce 2019. Byt se nachází v prvním nadzemním podlaží a je orientován do vnitrobloku. Jednotka je vedena jako mezonet. Naleznete zde zádveří, koupelnu se záchodem, prostornou obytnou místnost spolu s kuchyňským koutem a patro na spaní o celkové výměře 71,4 m čtvereční. Byt se prodává s kompletním vybavením, včetně sedačky, postele, nábytku a se zapojeným internetovým připojením. Kuchyňská linka je vybavena vystavenou troubou, varnou deskou, odsavačem a lednicí s mrazákem. Velikost prostoru poskytuje různorodé využití. Zde v rohu lze mít malou pracovnu, vedle schodů jídelný stůl, prostornou obývací místnost spolu s například dětským koutkem, hracím nástrojem, plochou na cvičení a podobně. Horní patro je primárně určeno jako místnost na spaní, spolu s úložným prostorem na vaše věci. Útulný prostor doplňuje elektrický krb, který poskytne teplo a kouzlo hořícího ohně. Byt je k nastěhování i hned. Je vhodný pro jednotlivce, jako bydlení pro mladý pár, anebo jako vhodná investiční příležitost. Polohově jej naleznete v centru města, v jeho blízkosti naleznete vlakové a autobusové nádraží, zámecký park, školy a školky, obchody, jako je například Kaufland nebo Billa, kino a mnoho dalšího. Zaujal vás tento útulný byt? Zavolejte mi a zarezervujte si vaši osobní prohlídku. Váš realitní makléř Petr Buček, Remax Deluxe, Brno.